všechny srdečně zdravím. Když jsme se před rokem viděli v blízkých setkáních v mém jednom rozhlasovém pořadu s Ferdinandem Lefflerem, tak jsme zjistili po hodině povídání, že to fakt nestačilo. Takže pokračujeme. Ferdinand, dobrý den. Dobrý den. Takhle, já vás sice vítám, ale měl byste přivítat vy mě. Já vás vítám u sebe v ateliéru. Já jsem u vás v ateliéru. Moc děkuju. Tak mi to trošku nevodí. Moc děkuju, že jste přišla. Víte, jak se francouzsky řekne květiny, že jo? Lefler? Lefler, jsou květiny, jo. A Ferdinand se jmenuje Lefler. Takže opravdu vám to připadá jako náhoda, já jsem větší omen nezažila. No, tak nějak se to jako našlo dohromady. Já myslím, že náhody nejsou. Stejně jako tohle. No, to prostě je to kouzelný. Je to kouzelný. A flora, fauna flora, flora flera. No, to mi dneska jdeme k ateliéru Flera. Tím my vlastně začneme. Byl založen vámi? Říkám to dobře. Byl založený, no. Ještě byl u toho nějaký kumpán jiný, nebo vy? Nebyl, já jsem už na škole zakládal ateliér, který se tenkrát jmenoval Land Art. To byl můj první ateliér, to jsem byl ještě vlastně v páťáku na škole. Založil jsem ho s jedním ze svých vlastně profesorů, dá se říct, a s jedním svým kamarádem. To byl Land Art, byli jsme ve třech, víc jsme realizovali tenkrát, ta projekce byla taková jako stranou, ale vedle toho jsme ty zahrady i realizovali. A po nějakých 2-3 letech, kdy mě se narodila první dcera Mariánka, tak jsem si jako řekl, že to chci dělat trošku po svém, trošku jako jinak a víc do toho dostat architektury, možná mít toho té realizace samotný, a vlastně vznikl ateliér Flera, který tenkrát měl přesně já a dvě moje vlastně kámošky taky ze školy, takže jsme tak jako na Letný měli první ateliér, takový jako skoro v podsklepení nějakým, jako tam někde u těch Letenských sadů, a to byly vlastně začátky ateliéru Flera. No. Krajinářský a zahradní architekt, tam to právě máme, to architekt, co se nám tam právě krásně, nejste prostě zahradník jenom, jste i architekt, jste jeden z největších ve střední Evropě, jakožto ateliér Flera. Myslím, že možná hodně lidí řekne, jejda, největší ve střední Evropě, to na to vůbec nebudu mít, nebo to dělají jenom velké projekty, to já tam ani nebudu volat. Je to správná úvaha, nebo není? No, možná nejdřív k tomu zahradníkovi a k tomu zahradnímu architektovi. Já bych si přál být zahradník a umět to všechno hrozně dobře, ale musím říct, že to je velký kumšt a hrozně si vážím jako kluků a holek, který jsou prostě ty zahradníci, který umějí dopodrobná tu praxi, kterou my třeba jako takovou jako zahradní architekti ani nemusíme vidět, protože my si musíme zadržovat nahoře v podstatě ten nadhled, a v podstatě jako být zahradníkem je krásný, stejně jako být zahradním architektem, musíme se navzájem poslouchat, musíme se navzájem respektovat. A jsou to vlastně dvě opravdu jiné profese. Jsou to dvě úplně jiné profese, a dokud posloucháme jeden druhýho, dokud ty profese navzájem se slyšejí, tak je to úplně bezvadný, a ten zahradník prostě musí být dole v tom detailu a my si zachovávat nahoře ten nadhled jako takový. No, tím už se vlastně dostáváme k tomu, co vlastně vy děláte a koho k tomu všechno potřebujete. Tak. Ale byl byste teda ještě u toho schválně zůstanu, jako něco umíte jako zasadit, vypěstovat, jako kam až sahají, řekněme, vaše zahradnické teda. To je velmi dobrá otázka. Já jsem vyrůstal u rodinného domu s zahradou, který měli naše rodiče, jsme na chalupu u babičky, prostě krásná chalupa nebo krásný dům na Břevnově, kde jsme jako dost často pracovali, babička mi nedala nic zadarmo, to jsem dostal vždycky tu pilku do ruky a šel jsem do zahrady a bylo to, dneska jí za to moc děkuju. Nicméně mám gymnázium, takže nemám tu střední zahradnickou školu, a je pravda, že málo kdy se potkám s těma zahradníkama, takovýma těma kovanejma, který by neměli to zahradnické vzdělání jako takový, prostě jakoby už z té podstaty, kde už se to, ten grunt jako takovej, a my ty středoškoláci, gymnazijní a pak ty vysokoškoláci už to tak jako doháníme a spíš jim koukáme pod ty ruce a chtěli bychom to umět taky, ale tak, jak, přesně tak. Ano, tam, kde my jsme se učili latinu, tak oni se učili, jak se správně ostříhá jabloň, a prostě zkrátka dobře, někde vám to tam chybí. Takže já mám svoji zahradu, snažím se to všechno učit a koukám těm zahradníkům opravdu pečlivě pod ruce. Určitě dělám spoustu chyb a furt jim jako volám a ptám se jich těch kamarádů kolem sebe, který dobrý zahradníci jsou. Takže mým určitě cílem je být lepší a lepší zahradník, stejně jako lepší a lepší zahradní architekt, ale mám prostě k tomu oboru obrovský respekt jako k těm zahradníkům jako takovým. Takže kde končím a kde začínám? Sázím, rád sázím, testuju si ty rostliny a ty květiny, jak dobře se jim kde daří, a opakuju chybu nebo neopakuju, prostě snažím se zkrátka dobře najít ten styl, který v té zahradě sedne a jak to všechno bude prosperovat. Hraju si hodně, mám biotopický jezero na své zahradě, kde si hodně hraju s tou čistotou té vody, aby to prostě zkrátka dobře fungovalo, takže učím se jakoby praxí jako takovou, ale to, co si myslím, že umím ze všeho nejlíp, není ani tak ten,
ten fokus na ty rostliny, ale spíš na ty svoje děti a ty psy, jak to v té zahradě zvládá, jak tam žijou. A to je vlastně pro mě ten grunt toho zahradního architekta. To je to, co já musím pak zvládat a umět a pak předávat dál, jak se v té zahradě vlastně má žít, a je to pro mě důležitější než ty rostliny. No a já myslím, že nás třeba teď poslouchá spousta lidí, kteří jako jsou na tom třeba podobně, ale potřebují toho architekta. Jsou na tom podobně jako zahradníci, tak jako sem tam něco jde a tak, a chtěli by to jezírko a teď to potřebují uchopit. Vracím se tedy k té otázce. Mohou zvednout telefon a zavolat, anebo prostě ateliér Fléra prostě nemůže přijmout kde koho? Kde je ten limit? Kdo může zavolat? No, máme hodně práce, to je prostě pravda, ale ten limit podle mýho názoru není peněženka, ale je to spíš jako otevřenost k tomu, že chci vybudovat něco promyšleného, chci mít toho zahradního architekta vedle sebe a vůbec jako jsem otevřen tomu, abych pracoval s architektem. Jestli to je Flera, nebo to bude nějaký jiný zahradní architekt, v tu chvíli nehraje roli, ale v momentu, kdy je někdo otevřen tomu, že chce vlastně ten nadhled toho architekta, chce si o tom jakoby povídat, chce to sdílet s někým, chce se někomu fakt jako otevřít, takovej, tak v té chvíli si myslím, že najdeme určitě cestu k té spolupráci. Dneska vytvořit projekt zahrady není určitě levná záležitost. Ten projekt my si jako projektanti bereme kolem nějakých 1000 korun za hodinu vlastně svého poradenství jako takovou, to je prostě pravda. Na druhou stranu tu hodinu tam opravdu velmi pozorně strávíme a velmi, velmi jako přesněji investujeme do toho, aby ten klient nakonec dostal to, co si zaslouží. To znamená, že ten projekt rodinné zahrady dneska může být v té studii kolem třeba 100 000 korun, ale máte prostě koncept, krásný, prostě ucelený koncept, kde se o vás opravdu budeme starat a na konci je 100 000 korun za koncept, což je hodně peněz, ale na druhou stranu je to jednou provždy, mám jakoby vyřešenou tu hlavní myšlenku vlastně té zahrady. A něco, co pak opravdu bude fungovat. Přesně tak. Prostě nezadrhne na té cestě dál a nezjistí se, že jsme ten začátek postavili špatně, že musíme přestavit celou stavebnici. Přesně tak. A já si myslím, že ve finále jako kvalitním konceptem umíme spoustu peněz ušetřit, protože ty lidi prostě nepředělávají dokola, nedělají stejné chyby, nepředělávají ohniště na třetí místo, protože zjistili, že jim tam nefunguje, nebo že jim tam od někud kouká soused. A já bych třeba si strašně přál mít takového architekta na interiér svého domu, a který by mi fakt hledám jako celý život, který by mi pomohl s tím, že by se mnou prošel po tom mým domě, se mnou, s mojí ženou a s mýma dětma, a stejně dobře a stejně vědomě se mi pokusil pomoct, tak jak já se snažím lidem pomáhat v jejich zahradách s tím, co opravdu kde potřebuju, aby to mělo nějakou jednotu, aby to mělo nějakou harmonii, a zatím jsem ho nenašel. Třeba jakoby kolem sebe takovýho, který bych cítil, že mi přesně tohle, co třeba je schopný dát. To je výzva. A myslím si, že ta služba je, že jako za ty peníze opravdu stojí, jo, protože to je prostě jednou pro vždy vyřešeno. Já to například můžu potvrdit. Já jsem jeden z klientů a vlastně mě moc potěšilo, že jsem za vámi přišla vlastně s takovou kupití zahrádkou, v podstatě relativně určitě vůči tomu, co děláte. Vy děláte vůbec developerské projekty, děláte vůbec jako architekturu jako větších prostorů než prostě malé zahrádky. A byla jsem nesmírně vlastně potěšena tím procesem. Tak ten bychom možná mohli říct. Mm. Takže zavolalo se, či zajde se sem, domluvíme se, že ano, že o to stojíme. A tedy co následuje? Pojďme jako krok po kroku říct, jak to pak bude vypadat. Já to zkusím. Třeba já vám řeknu začátek, dorazí k vám moc hezká slečna. Například. Kolegyně Lenka, ano, přišla se mnou, přesně tak. Tak začne to tím, že z nějakého důvodu si řeknete, že třeba náš ateliér by mohl být pro vás ten správný, protože vidíte nějaké reference, je vám něčím sympatický, nějakým přístupem, který razí. Každý ten ateliér má tu tonalitu trošičku jinou, některý bude dělat víc přírodní zahrady, některý víc formální, některý víc městský, některý víc chalupářský. Najdete si něco, co vám je na první pohled sympatické, a v tu chvíli oslovíte ten ateliér. Myslím si, že je hrozně důležitý, ono se říká, ten jako dát na první dobrou, já docela na to dám, ten první dojem je pro mě důležitý, a i na těch většinou webových prezentacích poznáte, jestli to je nějaká jako navoněná jenom taková jako krása, nebo jestli je zatím nějaká hloubka a nějaká stabilita. Tam, když mě něco osloví a mám pocit, že to ty lidi myslí dobře, že zatím je nějaká filozofie, že to nejsou jenom prostě snůška hezkých obrázků, tak v tu chvíli si myslím, že mám asi jako nalezeno někoho, s kým bych do té spolupráce šel. Potom nás takovýhle člověk osloví, napíše nám mail, že by od nás chtěl zahradu, zkusí popsat
popsat nějakým způsobem, o čem ta zahrada by měla být. My ho vyzveme třeba k tomu, aby doplnil, aby poslal pár fotek v obrázku, aby jsme věděli, do čeho vlastně jdeme. To mě se strašně líbilo, no, že vlastně jste bral jako někdo to berem z Pinterestu, někdo může kartičky, obrázky, no, hodně takové, no, fotečky, že jste vlastně přijímali všechno nápady, které se mi hromádka nápadů. Přesně v této chvíli se mě třeba vyplácí trošičku zaměstnat i na druhé straně už toho jako potenciálního klienta, protože vidím, jak vážně to myslí. Jo, protože my vlastně jsme ještě nedohodlí, ale teď jde o to, že já ho vyzývám k tomu, aby šel do zahrady, tam udělal pár fotek, napsal mi třeba o tom, co by v té zahradě chtěl mít, jaká by ta zahrada měla být. Takže už to není jenom takový to, že se někde odkliknete prostě doma, chci zahradu, ale najednou přijde ten Leffler s tím, že vlastně ještě něco chce, jestli vůbec do té spolupráce půjdeme, protože my chceme, aby v momentu, kdy přijedeme za tím klientem na tu zahradu, tak už jsme obě dvě ty strany věděli, že se navzájem jako přitahujeme a že by to mohla být hezká spolupráce. Ano. Když se tohle stane, tohle se povede, tak my se rozjíždíme na tu zahradu. Tam už sebou beru některého ze svých seniorních architektů, který se mnou na tom spolupracuje. Já mám tady seniorní architekt. To neznamená, že je ohrožené kategorie koronaviru. Ne. Jsou to ty architekti, kteří už mají zkušenost a v podstatě sami o sobě jsou schopní mít zodpovědnost za ten projekt, za to, jak celý ten projekt dopadne. A pro mě je důležitý, já jsem to dříve nedělal tohle. Dříve jsem jezdil na ty první schůzky často sám. A pak jsem zjistil, že právě při té první schůzce s klientem, té osobní, se toho hrozně moc jako řekne a ty emoce tam prostě lítají prostě vzduchem a je nesmírně důležitý, aby tohle to načerpal, protože to jsou prostě, ty to nezopakujete, jo. I když vy děláte zápis a jsou tam nějaký faktický prostě potom z toho jakoby body, podle kterých se dá jít, tak ty emoce, které jsme třeba z vás cítili, jsme u vás byli poprvé na zahradě, co pro vás fakt bylo důležité a tak dále, tak to prostě nezopakujete. Takže dneska už beru i toho architekta, s kterým si vlastně na tom dílčím projektu spolupracovat, tak ho beru sebou, aby jsme to všechno slyšeli. Tam se hrozně vyptávám tu první schůzku, tam chodíme po zahradě a já se vás ptám, co je pro vás důležitý a opravdu chcete jak to tam jezero, jak tam trávíte čas, tady, život vlastně. Přesně tak, s jakýma sousedama jste kamarádi, jaký ty sousedi spíš by bylo z vaší strany lepší, kdybyste úplně o sobě nevěděli. Jsem hrozně rád, že u toho účastná skoro celá rodina, protože každý z té rodiny má samozřejmě svoje potřeby, to ano, u vás bylo. Synek, že běhá, ano, přesně tak. Skvělý, samozřejmě hrozně důležitý, že u toho byl i váš muž, protože každý má prostě nějakou jiný pohled na věc a i kolikrát, když se nám stává takový to, že přijde ta manželka nebo ten manžel a říká, jak to mají už vyřešený spolu, tak pak se ukáže časem, že by bylo hrozně dobře, kdyby u toho byli oba dva na začátku, že to je škoda, že tam nebyli oba dva, protože zdaleka to tak harmonický jako a vyřešený zrovna ta otázka toho nebude. Takže to je úplně skvělý. My děláme zápis, procházíme se po té zahradě. Já už se snažím trošičku v té chvíli navádět nenápadně toho klienta i k tomu, kdy se ptám, jako jestli mu je líp ve slunci nebo spíš jako na stínu, co vlastně má takhle rád, aby jsme už maličko začali vlastně vytvářet to, co by ta zahrada mohla mít. A mojí takovou jako podprahovou technikou je i to, že už kde cítím, že by mohl být problém, zásek, typu třeba kdy včera jsem byl třeba na zahradě, kde po mně jako lidi chtěli biotopické jezero, ale já jsem jako cítil, že to není úplně typ lidí, kteří se budou chtít starat o tu živou vodu, která sebou svým způsobem nese určitý druh péče. Takže už jako naťukávám a zkusil jsem na ně ty žáby a občas nějakou tu užovku, která tam může být a tak dále, abych oťukal, do jaké míry opravdu ten biotopický prvek jsou schopný brát takový, jaký jsou. To je strašně důležitý, protože jinak se pak pouštíte do projektu, kde spoustu těch prvků pak škrtáte, protože zjistíte, že ty sice byly naobjednány prostě, ale není to něco, co by ty lidi vlastně ve skutečnosti chtěli. No a s tímhle my vlastně odjíždíme domů, takže máme krásný zápis toho přání toho klienta. On nás poznal, navzájem jsme si slíbili, dokdy pošleme ten zápis, který oni ještě doplňují, protože oni se o tom většinou pak baví ještě trošičku doma, doplňují nám zápis, doplní se zápis, podepíšou se nějaký smlouvy spíš kvůli termínům, aby byl jasný termín, protože ty jsou tam prostě nesmírně důležitý, protože zahrada se dá klidně řešit 3 roky, když na to přijde, protože furt to všechny baví. Takže i v té zahradě, stejně jako v tom domu, je opravdu strašně důležitý mít ty milníky a mít ty deadliney, jak se docela ošpivě říká, ale vlastně mít něco, od čeho se odpíchnete, aby to nakonec dopadlo, protože právě taková tvůrčí činnost, jako je třeba zahradní architektura, v momentu, kdy ji necháte usnout někde, tak ji pak znova budíte. A je hrozně důležitý, aby ty emoce a
ten entuziasmus, který v tom je, tak aby prostě se nesl na té jedné vlně, no, aby to nešlo dolů prostě nahoru, ale aby když se do něčeho zapálíme a chceme prostě něco společně vytvářet, tak aby jsme se na té vlně jako takový prostě nesli furt dál. No a v té chvíli my vlastně si vyžádáme nějaký podklady, chceme geodetické zaměření, chceme nějaký třeba sítě, kudy vedou na té zahradě a tak dále, aby jsme pak nesázeli stromy někde, kde jsou nějaký vedení nebo voda, elektro a tak dále. Když to máme, tak začneme vytvářet první koncept, kde už si modelujeme v nějakém 3D programu, už si modelujeme tu zahrádku, jak má vypadat, aby jsme si sami jakoby i z té vejšky, kterou si furt snažíme zachovávat, protože to je největší bonus architekta, že má ten nadhled a že na to vidí pořád z vejšky, na rozdíl od toho klienta, který už tam že nějakou dobu se lopotí a teď vidí toho té práce všude kolem se, že to je ten rozdělaný dům, že jo, a ty věci. A vlastně logicky není schopný toho nadhledu, který přesně je ta největší přidaná hodnota vlastně architekta, že vám pomůže prostě se zase zpátky jako přesně tak. Mezi čas, přesně nikdy tak. To vypadá, přesně že to nikdy nebude. Přesně tak. Proto my hrozně rádi pak ty první schůzky máme tady v tom ateliéru, ano. Protože ten klient jakoby trošičku chceme jakoby odstřelit od té reality a říct mu, hele, my máme tady přesně namodelovanou tvoji zahradu, přesně v té velikosti, kde je, ale pojď se podívat, jak to v ní může být krásný. Musím říct, že je velmi příjemný pocit. Já jsem to zažila, že jsme teda byli tady s manželem a vlastně jsme fakt viděli jako projekci velký fotky, krom toho, že jste nám to dali domů, já byla holčička, co dostala hračku, časopis, prostě, protože to bylo opravdu krásný a vidím tam, jak to, jako z čeho jste se inspirovali, jak by to mohlo vypadat a vlastně vyprojektovaný do detailu, že mám pocit, že to takhle fakt může být a je úplně vidět, že to je jako dosažitelný. Takže to je velmi příjemný, to jenom říkám vlastně. To jsem rád, že jste to takhle měla, protože fakt jako je to, já těm lidem i trošičku jako potom jako zakazuju, spíš jim jako radím, aby fakt nepadali do depresí, až přijdu domů s těma plánama a takhle si to tam rozjedou a ty tam opravdu vidějí ještě ty míchačky, že jo, tohle tam a říkám, ne, nebojte, fakt se to tam vyjde. Opravdu to máme dobře naměřené a všechno to tam bude. Kolikrát se mi stává to, že si potom vemou ty stránky těch vizualizací a ty se to rozlepí potom do mě, aby si to připomínali, jak to vlastně bude. To mi přijde hrozně fajn, jako tam pouštět tu energii a těšit se na to, že to je prima. No, tohle se odprezentujeme, to je většinou velmi, velmi jako příjemná, já mám tyhle schůzky hrozně rád. To jsou schůzky, práce, velmi příjemná. Jo, to jsou schůzky, které, já mám skoro pocit, že jsem si kvůli tomuhle tomu ten obor vlastně vybral. Já dělám hrozně rád radost lidem a vlastně tyhle schůzky mě hrozně těší. Jo, kdy fakt odcházejí lidi jako nadšený a prostě vy jim uděláte fakt jako radost v životě. Vlastně takovou, a ještě je to opravdu kolikrát v tom momentu, kdy mají za sebou tu stavbu toho domu a tak dále, a už fakt jako chtějí něco jako se nadechnout a už jako začít žít vlastně kolem toho domu a tak dále a ta zahrada vám to fakt jako dá, tak tyhle momenty mám opravdu strašně rád. Oni nám to komentují víc nebo méně po tom, co přijdou domů a projdou si to, tak třeba komentují jako hele, nakonec jsme se rozhodli, že já nevím, ten bazén nám stačí 9-metrový, že nepotřebujeme víc, nebo že terasa 4-metrová je naprosto v pořádku, jak jste říkali vy. Dají nám nějaký feedback a na to konto my v podstatě se buď to teda ty změny zapracujeme, aby jsme si ještě mezi sebou řekli, co a jak se stalo jinak, ale pak se pouštíme do takzvané prováděcí dokumentace, což už je ta realizační dokumentace, která vlastně slouží jako podklad potom pro tu zahradnickou firmu. Ano, ale jo? Pro ty stavaře a pro tyhle ty všechny. Ta už není tak zábavná, protože to už je, co jsou technické výkresy, musí to přijít a bez toho ta práce nemá smysl. Ono kolikrát se člověk říká, jaký by to bylo skončit jenom s těma vizema a dávat ty vize, jak bychom byli furt jenom, to by se jako cukrářka, že jo? By se vždycky dávali jenom to jako dobrý, krásný, všichni by vás milovali. Pak přijdou ale opravdu ty technické výkresy, které jsou nudnější a po nich přijde ještě taková nepříjemnější fáze, což jsou rozpočty, jo? A to se nedá nic dělat. Všichni by se rádi škrtli a vůbec s tím nepřišli do kontextu. Je prostě pravda, že obecně lidi nejsou připravení na to, kolik ta zahrada bude stát. To je prostě realita, protože vidí v zahradnictví, že jedna kytička stojí 40 korun, jeden stromeček stojí 3 000, ale ono o tom bohužel ta cena té realizace není. Ty kytky a ty stromy, to je možná ta nejmenší částka ve finále z toho celého budžetu velkého, který na tu zahradu potřebujete. Vy potřebujete v první řadě dát do pořádku vlastně tu ornici, ten terén. A vůbec často vlastně po stavbě je zničená ta zahrada, co se týká té zeminy, takže musíte i navážet třeba substráty a tak dále, dát ten základ dohromady. Bez toho vůbec nemá smysl tu zahradu zakládat, protože je to ten základ, z kterého to všechno roste a vy můžete udělat. Přesně tak. Ale bohužel jsou to peníze, s kterými často lidi nepočítají.
a který nejsou úplně malý. Jo? Protože ty, ta mechanizace stojí peníze, substráty, ornice prostě stojí peníze, tak to prostě je. A kort na těch větších zahradách jsou to jako částky ke stovkám tisíc, který, na který ty lidi fakt často připravený nejsou. Další velkou položkou potom jsou určitě zpevněné plochy, různý nájezdový parkoviště, různý cestičky, plochy k sezení v té zahradě, terasy a tak dále. To je další velká položka. A pak teprve někde přichází ta zeleň jako taková, která opravdu ve finále je, řeknu, možná 20% ceny té zahrady jako takový. Ale to všechno pod tím, aby to pěkně fungovalo v té zahradě, aby to bylo dobře odrenážované, aby se vám nikde nedržela voda, abyste to měla osvětlený tam, kde třeba potřebujete, abyste měla kvalitní ploty. To všechno stojí velký peníze, s kterýma lidi často nepočítají. Takže tam je trošičku rozčarování. Tam bývá jako takový to, i když my se snažíme dneska hned po té studii, když ta studie je hotová, tak nalejt toho čistého vína a říct, hele, pohybujeme se tady někde v řádech prostě takovejhlech peněz, počítejte s tím, aby oni měli v té chvíli samozřejmě šanci říct, hele, my jsme se vlastně rozhodli, že ten biotop, který stojí třeba 500 000, nebudeme vůbec chtít, protože to je moc peněz, na který nedosáhneme, a je to v pořádku. A nebo přijdou s tím, že řeknou, hele, my ho nechceme v první fázi, což je obrovská prostě výhoda vlastně zahrady často, že vy si můžete dovolit tu realizaci rozfázovat a v podstatě podle toho, na co v té aktuální situaci životní máte, tak budovat tu zahradu klidně jako 10 let, jo. Tam vlastně to je další věc, kterou vy můžete pomoct. Přesně tak. Dobře, začněte tím, na tohle se vyprvněte, tehdy tohle. Přesně tak. Ale to, že máte koncept a to, že víte, co vlastně vaříte, co tam na konci má být na té zahradě a můžete logicky ty prvky budovat tak, abyste si neškodila do budoucna, abyste jeden neničila kvůli druhýmu, tak to má podle mě největší cenu. Já vlastně poslední věc, než dojdeme v dalších našich vstupech k dalším kapitolám, které se nám tady už vlastně otevřely, teď spolu, jak jsme otevřeli vlastně projekt té zahrady, tak ještě jednu věc musím vyzdvihnout moc hezkou a tím vlastně uzavřem oblouk toho zahradníka a zahradničení, kterým jsme začínali. Protože ne každý je zahradník i tak třeba jako vy. Někde úplně jako nula, nepopsaná tabule, chce mít zahradu, ale opravdu třeba nerozumí jediné kytičce. A to já velmi oceňuji, že vy tam vlastně jste nádherně v tom projektu navrhli, i kdy co zasadit, jak to pokvete, já uvidím, jak to pokvete na jaře, v létě, na podzim, co to udělá, tak v zimě všichni víme, když nasněží, bude na tom sníh, ale moc mě baví, že tam je vlastně i projekt toho, kdyby tomu člověk vůbec nerozuměl a nevěděl, co kam má zasadit, tak vy mu uděláte i tohle. Tak to je jako poslední tečka, která by asi měla zaznít, že i to v tom vašem projektu je. Dobře. My přistupujeme ke klientům jako k lidem, kteří nemusí o zahradničině vůbec nic vědět. A je pro nás jednou z důležitých vstupních informací na začátku vědět, jak a kolik času budou ti lidé chtít do té zahrady investovat, protože i s tím ta zahrada je samozřejmě projektovaná. To je úžasné. Já moc děkuju, Ferdinande, a rozhodně se neloučíme jenom na chviličku.